Bueno, señor, su querida derecha, instantáneo, se van a premular, van a meter el favorito, es Tom Pavel, es Matín Pavka, Tom Pavka, yo tata, no tengo chiste con K, Matín Pavka, es aquí un suveren, a Niko y Gana, son de Mister Česká Republiky, a Mister Ruin, se van a premular, za stříček třetí, je tam jim, za oni s číslem 514, Ondra Lux, jako velký favorit, jeho týmový parťák, závodník Radim Boček, teď tam vykrešoval, teď se tam bohužel vykrešoval, a padá tam i závodník z tu firtínu, my se vrátíme zpátky na čelo závodu a sledujeme starou nového mistra České republiky pro rok 2021 a je to Matěj Pavka, horní kruka, Štěpánka Fremová druhá a na